Zdravím, dámy a pánové, zde vás budeme provázet u druhé hry z třech nejlepších mezi týmem Golden Age a Set Never Surrender. Já jsem Dominik Nováček, hrál jsem u Blue Teamu Midlane. A já jsem Ondřej Stoniš a hrál jsem u Blue Teamu Topaře. Tak, již zde máme pick fázi, takže Golden Age zabanovalo Zinza, což si myslím, že je dobrý ban, ale v podstatě myslím, že to mohli hrát. Orna, tak to je celkem opodstatněný ban, jelikož je to dost blbě kantrovatelný topař. Fiora, to je asi normální. Fiora, to je agresivní, pokud topař neumí hrát proti agresivním čempům. Je to dobrý ban, bych řekl. Tak zatím vidíme Thrashe a Kalistu na straně Golden Age, což bych řekl, že je poměrně dobře hratelné kombo. Je to dobré kombo proti Varusovi a Morgane. No tak Morgane docela dobrý pick proti Thrashovi, jelikož může ty jeho engage dost kontrovat. Pak zde vidíme Elise. Myslím, Morgana je hodně univerzální pick proti všem hard CCčkům, jelikož prostě máš na sebe pečku, tak prostě tě nic nezastavíš, jo? Přesně. Takže. Ale Jarvan na straně Said Never Surrender, což je asi teďka jeden z nejhranějších čempionů, nejpikovanější, jelikož je jak dost tanky, těžký na zabití, tak dává dost solidní damage. Jak tankům, kvůli jeho vysoké penetraci z Qčka, tak může vymazat ADCčko nebo midaře vlastně na kombo, takže v podstatě tady vidíme jako junglera na levé straně u Golden Age Elise, což si nejsem jistý, jestli byl zrovna nejlepší pick proti supportu Morgane, ale tak uvidíme, jak to dopadne. Ale je tady zabanovaná Oriana, což je asi, dalo by se říct, nejbanovanější čemp tohoto turnaje. Viděl jsem to tak asi v 70% zápasů, že se banuje Oriana. Je to v podstatě dost safe pick, ale na druhou stranu je to dost pomáhá i engage čempionům, jelikož je hard CC, je to control match, takže v podstatě jak ultina, tak Včko dokáží udělat dost velký binec v teamfightech a dokáží ho prostě nasměrovat tím směrem, kterým chcete. Na pravé straně u Set Never Surrender vidíme Maokaye. Už mají v podstatě dobrou frontlane pro pílování pro Varuse, takže pokud by se jim podařilo nafeedit, v podstatě dát nějaký advantage jejich Marksmanovi, tak by mohli stát nějaké šanci. Proti téhle sestavě na straně Said Never Surrender se bude hrát asi podle mě dost těžko kvůli právě té velké frontlince a Black Shield od Morgany, což může. Ale zas na druhou stranu mykli na to Pšena, takže na to v podstatě může dobře followovat zmíněného Zeda na jeho na backlane Said Never Surrender a když se jim to dobře podaří, mohlo by to nějak vyplynout nějak do dobrého konce. Tak uvidíme, co pikne jako posledního čempiona Set Never Surrender. Chybí nám tady vlastně midař. Je tam hodně možností, co může. Vidíme tady Lissandru. Takže já bych řekl, že v tom případě se jejich midlaner dost bojí Zeda, jelikož to je největší counterpick, co může vlastně piknout. Ale zas v podstatě Lissandra byla hodně strong v předešlých sezónách, ale už prošla mnoho nerfama, takže teď je hrozně mana hungry a není dostatečně hratelná, jelikož většina midlanerů, které jsou teďka hratelný, Zerat, Oriana, tak dokáží tohoto čempiona v podstatě zničit, aniž by měla nějakou šanci, takže přesně jsem tak zvědavý, jak tohle dopadne.
Teď bude nasledovat krátká přestávka kvůli 3-minutovému delay, který musíme udržovat. Tak se vidíme za chvíli. Many are the grim tales told of the Shadow Isles and the black mist that shrouds them. And while all good folk shun this cursed land, sometimes its darkness comes for you. The black mist ebbs and flows like the tide. Yet now and then, on a night much like tonight, it reaches far across the sea. Searching. Seeking. Killing. My honor left a long time ago. The road to ruin is shorter than you think. I will follow this path until the end. I'll have my revenge. They will suffer without mercy. Your emperor has returned. Ready for trouble? Stand with me, brothers and sisters. Today is a good day to die. Looks like trouble. I will open their eyes. Soon, none will question us. The inferno begins. They'll have to get through me. I'd rather make mistakes than be nothing else. Let us begin. Exploit every weakness. They dare oppose Noxus. Let's do this. I'm 5 steps ahead of you. What we do is right. Tak, zdravím vás zpět u přímého přenosu mezi Golden Age a Set Never Surrender. Jak jsme viděli, tak Set Never Surrender vlastně čekali na nějaký counter invade od Golden Age, který vlastně neproběhl, ale pro jistotu mohli tam v pohodě pick-upnout nějaký kill, jelikož počítám s tím, že Morgana začínala s jejím rootem, tím pádem by to byl v podstatě jistý kill, kdyby se tam pokusili o nějaký invade. No, není to zrovna pozitivní hned začít hru s tím s gold deficitem nějakým oproti oponentu. Jinak zde vidíme, že Jarvan začíná vlastně na top lane, na jeho redku, přičemž Elise začíná taky též na redku, ale na bot side. Tím pádem počítám, že se bude snažit Elise asi gangovat top lane, což si moc nejsem jistý, jak dopadne, jelikož Maokai je celkem tanky ze začátku i... Jo, v podstatě, jak řekl. Zde vidíme vlastně, že Kalista týmu... To jsou naopak týmy, kámo. Kalista týmu... Co to je, kámo?
to je... Tady vidíme pressure na topu. Maltaj to málem nepřežil, byl mu tak 30 HP. A víc máme tady prdla. Jarvan má double kill. Ale jaký? Golden Age. Golden Age se z toho bude muset nějak vyvízat, protože... Ne, Golden Age tráva. Golden Age je napravo. Ne? Tak píčověk, já tady chod. Anarchy Niko. Anarchy Niko tady, takže... Modrý píčo, proč je to naopak? Tady Anarchy Niko, takže to jsou tým servisy render. Jo, okej. Dobře, tak vidíme, že proběhl v podstatě dva killy pro tým Said Never Surrender, což je vlastně dovedlo o jednoho, přesně o 1000 kill ahead, vlastně dopředu, před týmem. Další kill, tentokrát si kill odnáší se. Golden Age. Golden Age je modrý, Golden Age je dole. A to jsem Said Never Surrender. OK. Měli jsme tady menší problémy s tím zjištěním, jaký tým, ale už to bude v pořádku. Vidíme zde, že v podstatě Z zatím dostává free farmu. Lysandra se moc nesnaží nějak ho punishovat za vlastně last hity. Takže, což si myslím, že je velký problém, jelikož Z vlastně až dostane 6. level, tak už začne mít nějaký větší potenciál nějak outlinut. A zde vidíme hook od Golden Age. Že je to prohozený? Okay. Zde vidíme menší trady mezi týmy, ale nic většího. Jinak farmy, jak se dívám, jsou v podstatě pořád nějaké prostě stejné. Nějak nezvětšují se ty mezery mezi farmami. Vidíme zde catch na Morganu z týmu Said Never Surrender, ale a získávají killa pro tým Elise, to už asi Golden Age. Elise, ale zdrhla. Kalista se snaží okajtovat, ale dobrý. Z přišel, ale dostal exhaust. Ale Treasure zapomněla to, takže A Maokai je v problémech, jelikož Shen ho drží od jeho tavery a v podstatě to bude asi free kill pro stranu Said Never Surrender. Takže zatím, tím co se ty goldy vyrovnaly, je to vlastně jedna stovka pro Golden Age. Takže se jdeme dole, ok. Jinak vize zatím vypadá spíš v režii Golden Age, která, když se tak dívám, je... Celá bottom side je vlastně uvalněná, kvůli nejspíš to, že se ty prostě turního draka, nebo minimálně nechtějí, aby ho Ale je to jenom vzdušný drak, takže bych to nebral jako nějaký velký objektiv, kvůli kterému by se měli nějak snažit kontestovat, kdyby bylo v něj horších. Ale zatím je to vyrovnané. Na Goldy zatím vede o 500 tým Golden Age, jelikož Jarvan dost přefarmil jejich enemy Elise.
Jarvan se snaží dělat pressure na botlince, vypadá to, že by mohli, a vypadá to tak na catch, ultina. Kalista pěkně přeskočila Jarvanovu ultinu, jeho kráter v podstatě, pěkný disengage. Myslím si, že Golden Age tým se mohl snažit kontest. A vidíme tady catch na na Zeda, který umírá v zápětí, ale Lissandra měla taky na mále, takže to bylo ale nepříjemné odchycení. Vidíme tady, že což bude první věž, takže získají dost velký počet goldů, již jejich advantage goldů už je 2000, to už je v podstatě jeden item, nějaký levnější, takže to už by mohlo dělat problém, ale když se pořád podíváme, tak bot side je většinou v režii Golden Age. A vidíme tady pěkný flash, nemyslím si. Elise jejím repelem vlastně skočila na Maokaje, který neměl šanci jak utéct, jelikož v předchozím akci použil svůj flash. Ale Ocean, vzdušný drak, je dobrý na rotace. Já si myslím, že teda Jarvanovi ten vzdušný drak v junglerovi dosti nachyděného už bude hodně. Právě v rotací mezi linkami. Vidíme zde swap ze strany Golden Age, takže se budou snažit ukořistit toplanovou Tavru a v podstatě přemístili jejich vardy na topside, takže si myslím, že potom co ukořistí Tavru. Vidíme zde Zeda, který sem přišel ze strany modrých. Dostal dobrý CC chain, ale přežívá. Kalista zachránila krásně Thrashe, který šel dost deep mezi enemy a nemyslím si, že to byl dobrý call. Zatím to vypadá na... Zed byl pěkně chycen týmem Golden Age. Kalista pěkně kajtuje Lissandru, která již neměla žádné cooldowny. Tak Lissandra tady ničí Pinkwardu, která byla v Riverside na straně na topside. Golden Age se stále snaží o získání top tavery, ale Sid Neversunder pěkně defuje, snaží se si tu tavru udržet, jelikož ví, že pokud Golden Age ukořistí tuto tavru, tak budou mít v podstatě velkou šanci na sebrání Heralda. Maokai se pořád snaží na bot side udržovat pressure, aby nemohl tým Sad Never Surrender groupnout v pěti na toplince. Vidíme zde, který pěkně konektnul, ale Thresh jistě nepřežije. Kill sebral Varus, který to byl jeho první kill.
takže Varus dost scaluje do lejtu, takže tento kill mu určitě pomůže v případném engage od Zeda v budoucích teamfightech. Jarvan se tady snaží nechci divenout Elise, ale nakonec se to rozmyslí. Elise se vzdala Tavry na topu. Měli ohrděnej drive už, takže... Takže Golden Age si vzala vlastně volnou top lane Tavru a tak a získala tím. Goldy se zatím liší o 3000, kde Golden Age vede. Myslím, že po resetu, který Golden Age tým teď prostě provede, budou moci vzít pěkný engage od Thrashe na Lissandru, která toto jistě nepřežije. Ale Zed pěkné ultina, ale ze všech tří kvéček mysnul úplně všechny. Lissandra krásně zahrála, z neuvěřitelné situace se dostala. Marko jsme že směrem na bot, kde Shen se pořád snaží udržovat nějaký pressure. Mezitím Jarvan Sejder se snaží bojovat proti Heraldovi, který byl vyklán na midu, aby napchal ten nemyslíčko. Ale i přesto ukořistil první Tavru na midu a ubral značné škody i na druhé. Jarvan pěkně přeskočil zeď, aby přežil odchycení. Za pár vteřin se spawne Infernal Drake, který zvyšuje AP i AD, takže to bude značný objektiv, pokud se je podaří Said Never Surrender tohoto draka zabít. Tým Said Never Surrender něco tuší a bude se snažit kontestování, ale nemá to cenu. Pěkný smite. Pěkné kombo od Zeda, aby odehnal v podstatě supporta týmu Golden Age, který se snažil odchytit hráče týmu Said Never Surrender. Zatím je hra v plné režii týmu Golden Age. Všechny tři linky jsou propušované pod druhou Tavru, takže teď záleží, jestli budou chtít hrát na nějaký siege na midu, anebo rozloží své síly na Maokai, který bude na nějaké sidelince, jelikož má teleport, takže by to bylo asi nejlepší. A ve čtyřech by mohli se snažit pressurovat jakoukoliv z linek nejlépe, nejspíš top, jelikož drak se bude spawnovat za dlouhou dobu, takže to vidím za nejlepší rozhodnutí. Všechny wavy byly na midu clearnuté momentálně týmem Said Never Surrender, takže... Jarvan dostal hook od Thrashe, ale nebyl žádný follow-up, takže všechno proběhlo v pořádku, jenom se mu podařilo ukořistit Pinkwardu. Zde vidíme fight mezi tanky, ale... Jarvan čekal, jestli Shen půjde trochu dál, ale Shen tuší, že... enemy. A zde vidíme kombo od Jarvana, ale nekonektuje nic, takže se nesnažili nějak pokračovat.
pěkný Root od Morgany. Zed se snaží outpushovat top lane proti Lissandře, která má pořád aktivní exhaust. Tím pádem Zed v podstatě nemá moc velkou šanci, jak zabít Lissandru. Zde vidíme fight mezi Maokajem a Shenem, kde Maokaj tento trade prohrává a vypadá to, že bude backovat, jelikož má u sebe 1400, takže si za to dokáže nakoupit nějaké itemy. Lissandra už směřuje k midu, kde budou platit možná 4 proti 3, ale ze to takže nějaký pressure na jejich hřešku. Vypadá to, že Team Never Surrender se nechtějí pouštět do žádných fightů, pěkný rapper od Elise, ale pěkný lantern od Treše a pěkně tak tady vidíme pěkný team fight. Lissandra pěkně spustila ultinu, dokázala tam zachytit Kalistu i Zeda najednou. Teďka můžu defovat jenom ve dvou, takže to 5-2, tak vypadá to na věšku inhibitorem. Tohle vidím na inhibitor minimálně, přičemž Maokai se snaží ještě pushnout sidelinku, takže si myslím, že rotatenou ještě na bottom side, kde by mohli vzít ještě second tier turret na... Ale už se spavnou Zed a Thresh není taky a vypadá to, že tým Golden Age Tým Golden Age stále má full vision na bottom side celé Said Never Surrender jungly, tím pádem Said Never Surrender se můžou cítit bezpečně jen v jejich base a na top side, kde momentálně se snaží i clearovat, jelikož se objevil Baron, takže se mu budou snažit nějak jestli mají vůbec nějakou šanci, budou se snažit týmu Golden Age zabránit, aby tohoto barona mohli vzít. Jakož se zničeným inhibitorem by to bylo pro tým Golden Age dosti možná varianta ukončení. Nakráčet z pěti na mid lane s baron buffem na velkého miniona a tím se dostat přes jejich nepřesové turety. Zed zde je na hodně špatném umístění, vypadá to na úmrtí. Shen, pěkná ultinka, ale nemyslím si. Pěkný flash od Zeda, pěkně pododžoval všechny to. Shen umírá, Elise umírá, vypadá to na... Vypadá to na clean teamfight ze strany Golden Age. Myslím, že tohle už bude end, jelikož zde je nastakovaná, jsou nastakované dvě wavy tanků, takže to už je v podstatě vyřešeno, nepotřebuje ani barona k ukončení této hry. Kalista a Zed nemají vůbec žádnou šanci ubránit tento Nexus. Takže po této výhře to dopadne. Snaží se ještě o nějakou rezistenci, ale bohužel dopadlo to se stejným závěrem jako předchozí hra. Golden Age vyhrává dvě hry z tří nejlepší, takže... Zajišťuje postup do finále, kde budou hrát proti týmu Neverham. To bude velmi zajímavé finále, jelikož... Neverham vyhráli vlastně minulý rok tento turnaj. A Golden Age minulý rok nehráli, ale jsou velkým favoritem. Tyto dva týmy již hráli proti sobě, dopadlo to, že Golden Age Neverhunt dost v podstatě zničili, jelikož to byla dost krátká hra, ale uvidíme. Myslím si, že tým Neverhunt
hrají spolu už delší dobu, jsou v podstatě sehraní, mají dobré koly, takže mají větší šanci vyhrát, porazit Golden Age v třech hrách než v jenom jedné, jelikož ještě vůbec nevěděli playstyle týmu Golden Age, takže myslím, že teď budou mít větší šanci na úspěch a vítězství. To bude zřejmě vše, co vám k tomu můžu říct. Nyní se vrhneme se na reklamy a dáme si krátkou pauzičku asi, takže my se s váma loučíme a uvidíme se. Příjemný večer.